A dávejte je za čáru rybičky a já vám řeknu, kdy máte končit. Pane Marťáj, šup, natáhni ruku prvoně. Jak jde kšeft, pane Výčepní? Jde to výborně, výborně. Teďko mi to trošku polevilo, ale jinak to tady... To je pro Martina? Jo. Tak, prosím. Tak, já ti tam škutnu. 5, jo? Prosím, slečno, přijďte za nás. Pojď, 5krát vystřel. A pojď, musíš to chytit. Musíš to chytit. No pojď do cíle. Já to dostanu, já co s tím? Kartičku? Teď do konce. Tam dozadu. Pojď. Jste v záběru. Hezký. Zjada. Zjada. To nejde. To nejde. Tak já to